Vážení přátelé... Tak tohle to je varieté. Zábava stará jako svět. Vždycky si jedni málem lámali krky, aby se ti druzí mohli bavit. Ten pán na jevišti, to je konferenciér Saša Tompich. Určitě zase slibuje divákům večer plný zábavy, ba i poučení. No, jedni věří, druzí nevěří, nakonec se určitě budou smát stejně. Ale já vám slibuji, že vám ukážu varieté tak trošku jinak, než je znáte. Pokusíme se aspoň na chvilku a docela malou škvírkou nahlédnout i do zákulisí. Třeba tam zahlédneme odlíčené tváře těch, kteří museli tak trošku zůstat dětmi, aby mohli bavit nás, dospělé. Ale teď mě omluvte, já raději vyklidím pole. Na scénu přichází žena s věčným šarmem, Ljuba Hermanová. Jsme ti blázni, blázni z povolání. My jsme ta banda, banda kašparů. Mordy a fóry, fóry k popukání. Všecko se vejde na káru. U nás se mrtvej stokrát, stokrát vzkřísí. A živej stokrát, pak se sejdem, sejdem v zákulisí, až za vším spadne opona. Ach, to je to starý zaklínadlo, co kouzlí zámky z papíru. A proto já dám na divadlo, na kumštíře i na šmíru. A komu děcko v duši vzímá, těžko těm čárům odolá. Řekne si, ten teatr je prýmá a dá si se mnou do kola. My jsme ti blázni, blázni z povolání. My jsme ta spadne opona. Ti blázni z povolání nedovedou být polovičatí. Buď a nebo, smích nebo pláč, nic mezi tím. Proto tu není místo pro podvod, faleš, nepoctivost. A proto ti nejlepší komici bývají tak často velice vážní. Mary a Jolie.
Vážení přátelé, tohle jsou rekvizity, které používá žonglér. V zásadě je žonglování velice jednoduché. To se vezmou tři míčky, nebo kruhy, nebo jiné předměty. Jenom ruční granáty se nedoporučují. A potom se takto prohazují. No a když to budete dělat takových 10-15 let, takových 6 hodin denně, můžete dosáhnout takového mistrovství jako Gert Rey a Katrin. No prosím, tomu já říkám manželský soulad. Nemyslíte, že takové žonglování by se mělo zařadit do předmanželské výchovy? Jenže co potom, když odložíte kužele? Vážení přátelé,
Vážení. Vážení přátelé, pokud náhodou sedíte v klobouku, račte laskavě smeknout. A to hodně hluboko. Protože tohle opravdu dokáže málo kdo. Můžete se o tom přesvědčit pokusem, ale pokud nemáte gumové kosti a pokud vás rodiče pořádně neohýbali přes koleno už v peřince, obávám se, že zvítězí gravitace. Napije se nebo se nenapije? Klaun, klaun, klaun.
nezbytná figura varietního funkčníka. Jak musí být nešikovný, ošklivý a nedůstojný, abychom si my ostatní mohli připadat šikovný, krásný a důstojný. Tak tohle, prosím, to je moderní manipulátor. Dříve se tomu říkalo kouzelník. Toscani je kouzelnický velmistr a manipulátor reprezentant, protože má ruce ještě šikovnější než většina jeho kolegů. Podívejme se, jak mu to jde od ruky. Nebo do ruky? A přitom je to tak jednoduché. Račte to, prosím, jenom pozorně sledovat. Večer, dovolíte, laskavě? Co vy tady máte hodinky, můžu si dovolit? Podívejte se, vážení, jak se berou hodinky, udělá se takhle a už jsou pryč. Ano, a je vaše. No prosím, viděli jste? Maličkost, co? Stačí to opakovat tak dlouho, až zjistíte, že manipulování je vaše jediná záliba, jediný koníček, jediná vášeň. A možná, že vám potom jednou budou tleskat právě tak, jako Toscani. Starý, známý klaun. Tak uvidíme ten balanc se sklem, uvidíme. Ovšem tanec je kořením varieté.
Možná, že to není velké umění, ale v každém případě je to těžká práce. A varieté potřebuje svou lehkou múzu, aby tím více vynikly výkony ojedinělé svou náročností a vynalézavostí. A mistr ve chvíli odpočinku, aktivního samozřejmě, dobírá si kolegyni. Mistr je paf. No prosím, na tohle jsme málem zapomněli. Varietní divadlo je naivní, jednoduché a nezáleží mu na jemných finesách psychologie hrdiny. Tady se nehraje Hamlet, tady nehárají vášně. Tohle divadlo nechce nic, než vás rozesmát. Ale řekněte sami, je to opravdu tak málo?
A tohle je vrchol. Elegance, napětí, milimetrová přesnost. Jak se to zdá jednoduché, s jakou lehkostí předvádějí ty nejobtížnější skoky. Ale co všechno za tou lehkostí je? Tak tohle všechno je varieté. Námaha, úsměv, radost, smutek, riziko i vítězství. A za vším práce. Těžká, poctivá, která se nedá ošidit. Tak nashledanou. A přijďte zas někdy. U maminky. A je mi sotva 20 let. Ráj pro mě voní vůní šminky. A prkna znamenají svět. Den je jak vystřiženej z báje a kašlu na kostým a plat. A jsem jen šťastná, že se hraje. A že v tom taky můžu hrát. My jsme ti blázni, blázni z povolání. My jsme ta banda, banda kašparů. Mordy a fóry, fóry chlopu tání. Všechno na dokoná. Tak nashledanou. S Bohem v zákulisí, až za vším spadne opona.